V průběhu lidských dějin existuje mnoho tajemných a fascinujících předmětů spojených s duchovními praktikami a mystérii. Jedním z těchto předmětů jsou duchovní hřebíky, jejichž historie sahá hluboko do dávné minulosti. Právě jejich neuvěřitelný význam a účinky inspirovaly mnoho kultur a civilizací po celém světě. Podívejme se na skrytou historii duchovních hřebíků a jejich zapomenuté využití ve starověkých civilizacích. První zmínky o duchovních hřebících se objevují v textech starověkých civilizací, jako je starověký Egypt, Mezopotámie a Indie. Tyto záznamy ukazují, že duchovní hřebíky byly používány jako symboly ochrany, uzdravení a duchovního spojení. V egyptských nápisech jsou popisy kamenných amuletů, které byly nošeny jako ochrana proti negativní energii a zlému oku. Tyto amulety mohly být předchůdci dnešních duchovních hřebíků. Archeologické nálezy po celém světě poskytují důkazy o existenci duchovních hřebíků v dávných civilizacích. V Mezopotámii byly nalezeny malé sošky a amulety vyrobené z různých materiálů, včetně kovů a drahých kamenů, které byly pravděpodobně používány pro duchovní účely. Tyto nálezy naznačují, že duchovní hřebíky mohly hrát důležitou roli v náboženských a magických rituálech starověkých civilizací. Starověké civilizace věřily, že duchovní hřebíky mají mocné energetické vlastnosti, které mohou ovlivňovat fyzické a mentální zdraví člověka. V Indii byly duchovní hřebíky spojovány s praxí jógy a ajurvedy, kde byly používány k otevírání čaker a harmonizaci energií těla. V Mezopotámii byly duchovní hřebíky často nošeny jako amulety nebo umístěny v domovech k ochraně před zlými duchy a negativní energií. Při rozvoji křesťanství byly mnohé duchovní praktiky a předměty spojené s pohanskými tradicemi potlačeny nebo zakázány. Tento proces vedl k ztrátě vědomí o významu duchovních hřebíků a jejich historii. Nicméně v moderní době se zájem o duchovní praktiky a alternativní formy léčení opět rozmáhá. Duchovní hřebíky jsou dnes vnímány jako užitečný nástroj pro harmonizaci a podporu duchovního růstu. Všechny tyto aspekty ukazují, že duchovní hřebíky mají hluboké kořeny v dávné minulosti a že jejich význam přetrvává i v dnešní době. Jejich tajemná historie nás inspiruje k dalšímu zkoumání a objevování jejich účinků na naši duchovní praxi a život.